So thank you for having us here all the way from Australia. Jedna, dva, tři. Slyšíte mě? Jedna, dva, tři. Jo, dobrý. So. Okay. Thank you for having us here all the way from Australia. Děkuju, že jste nás sem pozvali z daleké Austrálie. We're excited to be here with you tonight. Je nám velice jsme z toho nadšení, že s vámi dneska můžeme být. And I've got an amazing team with me who would just are here to just bless you and minister prophetically into your lives. A přinesla jsem s sebou australský tým, který jsou velice nadšení z toho, že vás můžou požehnat dneska proroctvím. And I remember being here last year and there was such a hunger in the church last year, so I'm excited about what's going to happen tonight. A pamatuju si, že jsem tady byla minulý rok a tady v té církvi je veliký hlad po božích věcech, takže jsem nadšená z toho, co bude se dít dneska. So I'm going to teach a little bit about the prophetic and then we're going to listen in for the voice of God in order to minister to you prophetically. Takže nejdřív bych vám ráda řekla něco o proroctví jako takovém a potom bychom se přesunuli do osobní služby proroctvím vám všem. And let me just begin by saying that if or when you receive a prophetic word. A takže mi jenom nechte říct, že když přijmete prorocké slovo, what you've received is like a seed. To, co vlastně přijmete, je jakoby semínko. And it needs planting and watering and a commitment to see it grow into something fruitful. A když to vlastně semínko přijmete, tak to znamená, že ho musíte zalévat, obhospodařovat, abyste viděli, jak roste ve vás. Sometimes a prophetic word is a now word, so it's for today. A někdy prorocké slovo je prorocké slovo přímo do přítomnosti. But sometimes there is a season in between receiving the word and seeing its fulfillment. Ale někdy prorocké slovo můžeme být přijato dnes, ale může se naplnit až za nějaký čas. And so in that season you need to keep praying it and declaring it over your life. A v tomto momentě, než to vlastně prorocké slovo uvidíte ve svém životě, tak je dobré prostě nebo se musíte stále za to modlit. Because there's always like there's a partnership with the prophetic between us and the Lord. Protože v přijímání prorockého slova je vždycky partnerství mezi tebou a Bohem. A prophetic word is the intention of God over your life. A prorocké slovo je vlastně božím záměrem s vaším životem. Boží záměr. And then we need to position ourselves to see it come to pass. A my se musíme dát do takové pozice, abychom prostě stáli za tím, že to slovo chceme vidět v našich životech skutečně. So we don't just receive it and say, thank you Lord, I can't wait to see that. Takže to neznamená to, že proroctví jenom přijmeme a potom si řekneme, jo, díky Bože, že jsi mi to slovo dal a nemůžu se dočkat, až ho uvidím. We are active in the outworking of it. We position ourselves to see it happen as well. Ale musíme aktivně jednat, abychom to slovo, to proroctví v našem životě viděli. So we're called to live with an awareness that God is always speaking. Takže jsme povoláni k tomu, aby jsme žili v takovém vědomí, že Bůh s námi mluví vždy. And as we live with that awareness, I call that living a prophetic life. A když žijeme v tomto uvědomění, že Bůh k nám mluví, tomu říkám žít prorocký život. We live leaning in to the voice that's always guiding us and speaking to us. My žijeme způsobem života, kdy se vlastně položíme do toho, co Pán Bůh nám říká a o nás říká. So the prophetic life is really just the normal Christian life. The prophetic life is really just a normal Christian life. Takže vlastně můžu říct, že způsob žití prorockého života je vlastně úplně normální způsobem křesťanského života. It's alive, it's surprising and it's never boring. Je to úžasný život plný překvapení a není nikdy nudný. And we might think that the prophetic is for the prophet or prophetic people. Můžeme si myslet, že proroctví patří jenom nějakým prorokům nebo prorockým lidem. And so we just ignore it. We think it's for somebody else. A máme tendenci to ve našem životě ignorovat, protože si domníváme, že tento dar nebo proroctví je pro někoho jiného.
But living as a prophetic person is for everybody. Ale žít jako člověk, prorocký člověk je určeno každému z nás. As we understand that God is always speaking, always wanting to communicate with us. Protože bychom měli rozumět tomu, že Bůh s námi vždy mluví a vždy s námi chce komunikovat. You know, I think there's something about the fact that Paul in 1 Corinthians 14. Myslím si, že tam je, že takhle, v 1. Korintským 14. kapitole 1. verši Paul říká. He says pursue the spiritual gifts. On říká usilujte o duchovní dary. Go after them, desire them, hunger for them. Hledej je, chtěj je, buď po nich hladový. And then he says but especially that you would prophesy. Ale speciálně si přeje, aby všichni prorokovali. So there must be something about that when it comes to our relationship with God. Takže tam musí být něco speciálního, když mluvíme o našem vztahu k Bohu. So moving in the prophetic is not about walking around declaring this is what God says. Takže abychom žili prorocký život, tak to není jenom o tom, že budeme chodit a říkat tohle je to, co Pán Bůh říká. It's about living with the awareness that God is speaking and he wants to use you. Ale znamená to, že žijeme vlastně v uvědomění toho, že Pán Bůh k nám mluví a chce tebe použít. To see his thoughts and his intentions to see the kingdom come on earth. Aby ty si porozuměl jeho myšlenkám, jeho záměrům a aby si viděl to jeho boží království. And it's not just for you, it's for the person sitting next to you as well. A není to jenom pro tebe, ale je to pro toho člověka, kdo sedí vedle tebe. So if you can hear what God is saying for the person next to you, takže pokud můžeš slyšet to, co Pán Bůh říká o člověku, který sedí vedle tebe. What a powerful demonstration of the kingdom. Jenom si řekněte, jak mohutná je ta demonstrace Božího království. And what if you could hear God for people who weren't yet even believers? A představ si jenom tu možnost, že ty slyšíš něco pro člověka, o člověku a pro něho, který je ještě nevěřící. Paul says that if an unbeliever should come into your meeting, Paul říká, že když nevěřící přijde do vašeho shromáždění and the spirit of prophecy is in the place, a ve vašem shromáždění je duch proroctví, then they will say surely there must be a God. Ten nevěřící řekne, určitě je mezi vámi Bůh. That's how powerful it is. To je ta síla Boží, toho proroctví. So I just want to show you that God is always speaking. Já vám chci ukázat, že Bůh opravdu vždy mluví. But I want to stretch your understanding of how he speaks. Ale já vám chci trošku jakoby rozšířit obzor toho, jak Pán Bůh může mluvit. Because his first language isn't necessarily Czech or English. Protože jeho jakoby taková mateřská řeč nebo první řeč není čeština nebo angličtina. It's diverse. It's big. It's yeah. Je mnohem větší než jenom jazyk. And so we need to have a capacity to engage in the language of the Spirit. Takže my vlastně jako bychom měli mít tu kapacitu, abychom porozuměli tomu jazyku ducha. And to understand how he is speaking. A porozumět, jakými všemi způsoby on k nám mluví. So we can't hope to cover the entire spectrum of language tonight. My určitě nemůžeme prostě we can't cover the whole. My určitě nemůžeme jakoby mluvit o všech možných způsobech, jak nám Pán Bůh může mluvit. But what I can do hopefully is engage your spirit to search out how God might be speaking to you. Ale ale určitě bych chtěla, abyste se začali zajímat o to, jak vy sami, jak k vám osobně Pán Bůh mluví, jak vy ho můžete slyšet. So we're going to look at Psalm 139, verse 17 and 18. Takže se podíváme do Žalmu 139, verš 17 až 19. Takže 17 až 18. Jak si vážím divů, které konáš, Bože, nesmírný je jejich počet. Sčetl bych je, ale je jich víc než písku. Sotva procitnu, jsem s tebou. Incredible psalm, and those verses talk about these thoughts that God is having towards you. Takže tohle je úžasný verš a říká, kolik toho pro tebe Pán Bůh má. The whole psalm is about how God knows you intimately.
Ten celý žalm je o tom, jak tě Pán Bůh zná, jak tě zná intimně. And so in that context of God knowing you, he's thinking these thoughts about you. A v tom kontextu, jak Pán Bůh tě zná, kým vším ty jsi, on vlastně k tobě mluví. But if you look at this psalm, it's saying that he knows the real you. Ale pokud se podíváme na ten celý žalm, tak on říká, jak tě skutečně zná. Not the you that you have invented over the years or the mask that you wear. Nic, co si během svého života vybudoval nebo jakou prostě masku zrovna teď nosíš. He knows the real you, and so when he speaks, that's the person he speaks to. A on zná to skutečné ty, a on když mluví, tak mluví k tomu skutečnému ty, kdo jsi. And to really get the life out of this verse, we need to think about it like a Hebrew would have thought about it. A pokud chceme porozumět víc těmto slovům, které on řekl, pak se musíme nad tím zamyslet, tak jako se zamýšleli Židé. We can have a Greek approach to the scripture. Můžeme mít jakoby můžeme tomu porozumět jako Řekové. Where we try to understand it with our mind. Můžeme tomu porozumět s naší myslí. We want logical explanations. Můžeme chtít logické vysvětlení. And if we can think about something long enough, we should be able to work it out. A pokud o něčem přemýšlíme dostatečně dost dlouho, tak bychom měli být schopni udělat logický závěr. But the kingdom isn't necessarily like that. Ale nemusí to být skutečně tak. Sometimes it bypasses our mind and just goes straight to our heart. Někdy slovo prostě jde skrze naši mysl, ale zasáhne srdce. And so the Hebrews talk about understanding the scriptures. A tak co říká vlastně ten to židovské myšlení, když to tak vezmeme o tomto slově? As something you should experience. Je něco, co by si měl zažít. So there is no knowledge of God without an experience of him. Takže není žádné poznání Boha bez toho, aniž by ho skutečně zažili. So what does this mean for Psalm 139? Takže co to znamená, anebo co to říká o žalmu 139? It means God's thoughts towards you. To znamená, že Boží myšlenky o tobě are realities to be experienced. Je realita, kterou by si měl zakusit. We can experience his thoughts. Protože my můžeme zakusit jeho myšlenky. Through our senses, through hearing, seeing, tasting, encountering God. Skrze naše smysly, to znamená skrze náš zrak, sluch, chuť. And all of that is the language of the Spirit. A všechno to je jazykem Božím. And so how precious are your thoughts towards me, the psalmist says. Takže ten žalm 139 říká, jak vzácné jsou myšlenky. Jsou tvé myšlenky o mně. And when we approach it like a Hebrew, a pokud se k tomu budeme přistupovat jako Židé, we see that those thoughts are an invitation to greater encounter. Takže vidíme, že tato slova jsou jakýmsi vlastně pozváním k tomu, k něčemu mnohem většímu. Greater experience of him. K větší zkušenosti s Bohem. They call out the purpose in your life. They call out the purpose. Oni vlastně vyvolávají nebo volají po tom vašem účelu v životě. And your identity, your true identity. Po vaší identitě, po skutečné vaší identitě. You know, people can become who God created them to be. Protože lidé opravdu se mohou stát těmi, kým je Pán Bůh stvořil. Just by encountering some of the thoughts of God toward them. Jenom tím, že se střetnou s těma božíma myšlenkama, které Pán Bůh o ně má. And that is what the prophetic does. A to je to, co proroctví dělá. Takes the thoughts of God, vezme ty boží myšlenky and turns them into a language that we can experience. A obrátí je prostě v takový jazyk, kterýmu my rozumíme a my ho zažijeme. So God's thoughts towards you. Takže boží myšlenky k tobě. And the person next to you. A o tom člověku, který sedí vedle tebe. Are thoughts of peace and love and purpose. Jsou myšlenky o lásce, pokoji a o smyslu. And so if the thoughts in your mind don't look like that. A když ty vaše myšlenky v hlavě jakoby nekorespondují s tady těma hodnotama. They're not bringing you life. Oni tak ti nepřináší život. Then they are not from God. A nejsou od Boha. And so how do we start to know the way that he speaks to us? Takže jak vlastně můžeme poznat a poznávat ty cesty, kterými nebo způsoby, kterými k nám Pán Bůh mluví? The obvious way is through his written word.
Takže ta nejjasnějším způsobem je jeho slovo Bible. It's important to get it into you, to read it. A je velice důležité ho vstřebávat, číst ho. And sometimes God will take a written word. A někdy Pán Bůh vezme právě své psané slovo. And fashion it into a rhema word, a living word. It comes alive. Yes. A vlastně to slovo jakoby pro nás ožije. And you can feel the grace of God on it. A můžete vnímat skrz to Boží milost. That is God speaking to you. A to znamená, že Pán Bůh k tobě skrz to slovo mluví. Another way we can learn about God is through creation. A dalším způsobem, jak můžeme slyšet Boha, je skrze jeho stvoření. Paul tells us in Romans that we can learn something about God through creation. Paul nám v listu Římanům říká, že se můžeme učit něco skrze to přírodu, kterou stvořil. And sometimes we can read something in the word. A někdy čteme něco v jeho slově. And then we can see it in creation. A potom to následně můžeme vidět v jeho stvoření. And it becomes this language between us and Holy Spirit. A to se může stát jazykem, naším jazykem mezi námi a Duchem Svatým. Other ways that God speaks his thoughts towards us. Dalším způsobem, kterým Pán Bůh k nám mluví, through dreams and visions. Je skrze sny a vize. Sometimes coincidence is actually Holy Spirit trying to get your attention. Někdy vlastně takové koincidence jsou vlastně takovým jakoby že Duch Svatý se snaží získat naši pozornost. Have you ever been through a season where every time you look at the clock it's the same time? Stalo se vám někdy, že jste se podívali na hodiny a podívali jste se na ně zrovna v ten samý čas? Or everywhere you go, you just see the same number. Nebo kdekoliv jdete, vždycky jako vidíte to samé číslo. That is God trying to get your attention. Je to možná Bůh, který se snaží získat vaši pozornost. And when you live a prophetic life, you're aware of that. A když žijete prorocký život, tak jste si toho, nebo začínáte si být tohoto vědomi. So let me give you an example. Tak nechte mě říct jenom příklad. When we arrived in Europe, we landed in London. Když jsme doletěli do Evropy, tak jsme přistáli v Londýně. And there were lots of buildings being restored across the city. A v Londýně teďkon renovují hodně budov. But the largest restoration was the Big Ben Tower. Ale ta největší renovace budovy bylo právě Big Ben. It's going to take about 4 years to restore the clock and everything in there. Tato renovace bude trvat pravděpodobně 4 roky. At the time we were just a bit annoyed that we couldn't see Big Ben. A asi nám bude hodně vadit, protože 4 roky nebudeme vidět Big Ben. But then we landed in Prague. Ale potom jsme přistáli v Praze. And we went into the town square. A šli jsme na náměstí. And the astrological clock is also being restored. A zrovna jakoby orloj je taky pod rekonstrukcí. And I thought, okay, the two largest cities we've been to and there are clock towers being restored. A já jsem si tak pomyslela, no dobře, no, tak teď jsme navštívili dvě největší, jakoby dvě velká města v Evropě a v obou dvou městech renovují hodiny. And when you have an awareness that God is always speaking, a když žijete život, ve kterém víte, že Pán Bůh vždy mluví, there was this sense that there was something in this. A já jsem v tu chvíli věděla, je tam takový pocit, že v tom je něco. And so I asked the Lord, what is it that you are saying? A tak jsem se zeptala Boha, říkám, Pane, co je to, co mi chceš skrze toto říct? And I felt him say that I am restoring time and redeeming Europe. A Pán Bůh mi říkal, že zrovna jakoby renovuje čas nebo jakoby opravuje čas a opravuje Evropu. And when the bell rings, Europe's going to be awakened. When the bell rings, Europe will be awakened. A když ty zvony se znova rozezní, tak Evropa bude se probouzat. And so we can take that word and start praying it and declaring it. A do této doby, než se to stane, my bychom se měli modlit a deklarovat tuto změnu. And if you want to live a prophetic life, there's some boxes that you may have God in that he needs to break out of. Amen. A když žijete prostě prorocký život, tak v sobě máte určitě nějaké věci, nějaké boxy, které prostě musíte v sobě zlomit.
And the other way God speaks, of course, is through his body, through the prophetic. Dalším způsobem, kterým Pán Bůh k vám může mluvit, je skrze své tělo, což znamená církev. And so we want to demonstrate how we hear God when we move prophetically in a little bit, not right now, in a bit. Takže za malou chvíli, ještě ne teď, bychom vám to chtěli ukázat nebo demonstrovat, jak Pán Bůh může mluvit k vám skrze své tělo. Let me just finish off by talking about the fact that Paul says prophecy is a gift. A já bych fakt chtěla dokončit myšlenku, kterou jsem začala, když jsem říkala, že Paul říká, že proroctví je dar. It's not something you earn. Není to nic, co můžete získat. He says, ask. On říká, ptejte se. Ask for the gift. Požadujte ten dar. And maybe just begin by trying to shift your awareness onto what God is saying. A možná můžete jednoduše začít tím, že si začnete chtít nebo uvědomujete si, že Pán Bůh možná něco říká, něco chce. The gift of prophecy is for everyone. Dar proroctví je úplně pro každého. And should be pursued. A měl by být chtěn. So the church can be all she is called to be. Aby se církev stala tou, kterou on jí chce mít. Both within these walls and outside of it. Mezi tady těma čtyřma stěnama, ale také venku. And you can just develop this on a personal level as well. A tento dar vy můžete vlastně rozvíjet na osobní rovině. Start to look for those coincidences. Začněte koukat po těchto náhodách v uvozovkách. Or how God might be speaking through his word. A nebo jak Pán Bůh k vám může mluvit skrze své slovo. Develop that language. Začněte budovat tento způsob komunikace, tento jazyk. So that when someone does come and prophesy over your life, protože když někdo přijde a začne prorokovat do tvého života, it becomes a confirmation for what God is already speaking to you. Bude to už jenom potvrzení toho, co už Pán Bůh k tobě dlouhodobě mluví. And so I just want to declare over you. Tak já bych chtěla deklarovat k vám nebo o vás. That you are stewards of the kingdom. Že jste takové vyslanci Božího království nebo správci Božího království. Of the purposes of God on the earth. Božího záměru tady na zemi. You walk fully in the realm of heaven and fully in the realm of earth. You walk fully. Takže vy plně chodíte v té říši jakoby té nebeské, ale i v té říši tady na zemi. And the power of that position is incredible. The power of that position. A síla této pozice, že jste v nebi, vlastně chodíte v nebi, ale i na zemi, je velice mocná. Amen. Amen. So what we're going to do now is just another short teaching about how you can take the prophetic. Takže co budeme dělat teď, řekneme si jenom krátké vyučování o tom, jak můžete přijmout proroctví. And use it outside of the church. A použít ho vně církve. In your everyday life. V každodenním životě. In your workplace. A ve své práci. And your family. V rodině. And wherever. Kdekoliv. So I'm going to welcome Kelly, a member of the team up, to share with you around that. Takže já bych chtěla přivítat Kelly, člen našeho týmu, a ona vám o tom něco řekne. Hello. Ahoj. I'm at that really annoying stage. Já jsem ve velice takové nepříjemné situaci. Where I need reading glasses. Kdy potřebuju mé brýle na čtení. And I don't. To see you. A já vás nevidím. So up and down. Takže se musím koukat nahoru, dolů, nahoru, dolů. It's a great pleasure to be here today with you. Je pro mě velice velkým potěšením tu být dneska s vámi. I've been passionate about the prophetic. Já jsem velice, jak to říct, zanícená, nadšená pro proroctví. For about 16 years. Už celých 16 let. But I started somewhere. Ale na té mé cestě jsem někde musela začít, nebo někde jsem začala. And like Ali said. A tak jak Ali řekla. The Bible says. Bible říká. That you can earnestly desire to covet prophetic ministry.
že můžete opravdu zaníceně chtít tento dar proroctví. And I want to share with you today. A chtěla bych dneska s vámi sdílet, how I take that personally out into the realms of influence. Jak jsem osobně prostě vzala tento dar do takové jak jsem tím začala sloužit. Prophecy is a life skill. Proroctví je životní dovednost, děkuju. Not just a ministry skill. A není to jenom dovednost služby. It's for here. Je to dar pro teď. But it's for out there as well. Pro církev zde, ale pro lidi zvenčí. In John 3, a v Johnově 3. kapitole, it says God so loved the world. Říká, že Pán Bůh tak miloval svět. God wants to wake people up. Bůh chce lidi probudit. To the fact that he sees them. That he knows them and that he loves them. Mm-hmm. Probudit, protože aby si uvědomili, že on je vidí, že je zná a že je miluje. And he has a plan and a purpose for their lives. Aby věděli, že má pro ně smysl i cíl. Every person walks around wanting to know that they are unique. Každý člověk prostě chodí a chce, aby se cítil unikátně. That they carry value and purpose for their life. Že oni mají hodnotu a že mají smysl svého života. John 3:17. Jan 3. kapitola 17. verš. God did not send his son into the world to judge the world. Říká, že Pán Bůh neposlal svého jediného syna, aby svět soudil. And to condemn the world, but to be its savior and rescue it. A aby ho vlastně úplně odsoudil, ale aby ho aby ho spasil. So I'm hoping tonight. Takže já věřím dnes večer. The Holy Spirit lights a fire in you. Že Duch svatý zažehne oheň ve vašich srdcích. That you would partner with your savior. Že se znovu budete mít partnerství se svým spasitelem. And that you would push back the darkness. A že odsunete tu temnotu. Where people might feel that God wants to judge them or condemn them. Tu temnotu, která vám může říkat, že jste odsouzeni, že nad vámi prostě je vyřčen nějaký soud. God doesn't need to convict them of their failures. Bůh vás nepotřebuje obvinit nebo ukázat na vaše chyby. Through prophecy he wants to tell them they are his son or their or his daughter. On to nedělá skrz proroctví on většinou lidi ujišťuje, že jsou syny a dcerami krále. I'm going to share a testimony now. Já vám řeknu svědectví. I work in cosmetic retail. A já pracuji jako kosmetička. And a young woman was my second in charge on my team. A měla jsem v týmu jednu ženu. And she, I was standing on the train platform. A stála jsem na vlakové stanici. And it was Sunday and I wish I could be at church. A byla neděle a já jsem si přála, abych mohla být v církvi. But I was working this day. Ale já jsem pracovala tento den. And I said to God, am I still meant to be in this job because I want to be at church? A tak jsem se zeptala Pána Boha, Bože, mám stále pracovat jako v této práci, protože já bych chtěla být v církvi. Je neděle. And my phone went off and it was a message from Stephanie. A přišla mi zpráva od Stephanie. Another woman I work with. Jiná žena, se kterou pracuji. I had prayed for her child. Já jsem se modlila za její dítě. I had Holy Spirit asked me to send the prayer I was praying in a text. A Pán Bůh nebo Duch svatý mi řekl, abych tu modlitbu, kterou jsem se modlila, abych ji poslala také ve zprávě jako SMSku. Not just text. I'm praying for you. A nebylo to, neměla jsem poslat jenom zprávu SMSku, kde bych říkala, modlím se za tebe. Her baby had stood on a straightening iron, a hair straightener.
I know what is. Her baby stood on a curling iron and burnt her heel. Takže její dítě vlastně si stouplo na žehličku, vlasovou žehličku, se kterou si prostě rovnáte vlasy, tak její dítě si na to stouplo a spálilo se. And was requiring surgery for a skin graft. A chtělo to prostě podstoupit operaci, aby se tam prostě ta kůže zahojila. I was putting on my makeup. Já jsem si v tu chvíli prostě dělala svůj makeup. And I felt in my heart. A v mém srdci jsem cítila. God wanted to heal the baby. Že Pán Bůh chce uzdravit to dítě. So I wrote the prayer. Takže jsem napsala tu modlitbu. To her explaining God was going to do a miracle. A poslala jsem jí to a v té SMS jsem vysvětlila jí, nebo jí napsala, že Pán Bůh chce uzdravit to dítě. The mother was Jewish and didn't not believe in Jesus. A ještě vlastně, že Pán Bůh chce udělat zázrak, tam bylo a že tam ta paní byla židovka a nevěřila v Ježíše. 3 days later. O 3 dny později. I received a text. Jsem dostala zprávu. To say the baby got to the hospital and didn't require surgery. Že to dítě vlastně sice bylo nebo šlo do té nemocnice, ale už nepotřebovalo žádnou operaci. And the mother said it definitely was a miracle from God. A to, jeho matka nebo její, teď nevím, jestli to byla dcera nebo syn, řekla, že to skutečně musel být Bůh a že to byl zázrak. And because of that testimony. A na základě tady toho svědectví Stephanie text me asking for a miracle because God had done one for the other lady. Stephanie mě vlastně napsala zprávu a zeptala se mě, jestli se taky může stát pro ní zázrak, protože zázrak se stal pro tuto ženu s tím dítětem. I asked her what she needed a miracle for. A já jsem se jí zeptala, v čem potřebuješ, aby se ten zázrak stal. And it was very personal and she sent me the details. A bylo to velice osobní a poslala mi ty detaily toho, co chtěla změnit. And I felt this boldness. A já jsem cítila tuto odvahu v sobě. I'm going to invite her to church. A já jsem prostě říkala, já ji pozvu do církve. And I asked her to come to church with me and she did. A já jsem se jí zeptala, jestli by chtěla přijít se mnou do církve, a ona řekla, že jo. It wasn't a normal church service. A můžu vám říct, že to nebyl normální, nebyla to normální bohoslužba. We had a prophetic worship night. Měli jsme prorocký večer ten den. I said to her, you may feel crying when you walk in because Holy Spirit is here waiting for you. A já jsem jí upozornila předem, že když vstoupí do té místnosti, že se může cítit jako že chce plakat, protože to bude ten Duch Svatý, který tam na ní čeká. She needed prayer for healing physically for a personal issue. A ona potřebovala fyzické uzdravení pro její osobní věci. That night she got healed and saved. A ten večer byla uzdravena a ještě byla spasena. So even when you feel frustrated in your job, takže i když se cítíš velice frustrovaně ve své vlastní práci, and wondering why you are where you are, a přemýšlíš o tom, proč jsi tam, kde zrovna seš, God wants to wake you up. Bůh tě chce možná probudit. That you're there for the world that he loves. Protože ty jsi tam pro ten svět, který on miluje. God is always speaking. Pán Bůh vždy mluví. Like Ali said. Jako řekla Ali už. But are we always listening? Ale jsme my ti, co vždy posloucháme? We've been given the perfect example of Jesus. Nám byla dán příklad perfektního života v Ježíši. And he only went, did and said what the Father told him to. Takže on jenom dělal to, co vlastně jeho otec mu řekl. We too now have that ability. A my dnes máme tu samou schopnost slyšet, jít a dělat to, co Pán Bůh řekne. Because we have the Holy Spirit. Protože i my máme Ducha Svatého. And Holy Spirit is a genius. A Duch Svatý je prostě geniální. He knows everything. On ví všechno. About everybody. O všech. From their start. Od jejich začátku. To their finish. Až po jejich konec. So it's like sitting a test. An exam? Yeah. Takže to je vlastně jakoby, jestli tomu rozumím teď správně, jako psaní testu.
except you'll always get it right. Vyjma toho, že vždycky vlastně budete správně. Because you get the inside scoop with Holy Spirit. Protože budete mít ten vnitřní pohled od toho Ducha Svatého. Yes, it takes time to develop. Ano, vezme, bude to trvat, než tuto jakoby schopnost, dovednost v sobě jakoby rozvinete. But it's what we call shifting our awareness. Ale je to to, čemu říkáme zaměření a na naše shifting je jako posun, ale awareness je vlastně uvědomění, jako posun k našemu uvědomění nebo. So right now you can be aware. Takže právě teď si můžete uvědomovat. Of listening to my voice. Že slyšíte můj hlas. Or you can become aware. A nebo si můžete začít uvědomovat. Of your feet in your shoes. Že máte boty na nohou. That quick. Takhle rychle. Or you can feel the seat under your bottom. A nebo můžete prostě si uvědomit, že sedíte na něčem. God wired you. God wired your awareness. Takže Bůh vlastně jak to říct, on jo. Takže on vlastně jakoby vytvořil jakoby tu schopnost uvědomování. You are wired to know how to do it naturally. Uvědomování si jeho, takže ty vlastně víš, jak to udělat přirozeně. God wants to speak through your imagination. Bůh chce mluvit skrz tvoji představivost. So if I say pink elephant. Takže když řeknu růžový slon. Hands up if you just saw a pink elephant in your imagination. Takže dejte ruku nahoru, pokud jste právě teď viděli růžového slona ve vaší představách. Yeah. That's how God speaks to you through impressions and pictures. A to je tak, jak Pán Bůh k vám mluví skrze pocity a skrze představivost. God is always speaking. Bůh neustále mluví. God wants to wake you up to that. A Bůh tě k tomuto chce probudit. He doesn't want you to be afraid of the prophetic. A on nechce, aby ses obával proroctví. He wants you to be excited. On chce, abyste z toho byli nadšení. He wants you to know it's okay to get it a little bit wrong. A on chce, abyste věděli, že je v pořádku, když se trošku, když to prostě když já nevím, když it's okay to learn. Yeah. Takže když uděláte v procesu učení chybu, yeah. Tak on chce vědět, abyste věděli, že to je v pořádku. The Bible says it must be encouraging. Bible říká, že že prorocké slovo musí být povzbuzující. Comforting. Utěšující. And building someone up. A k budování. If you get a word for somebody. Když přijmeš slovo pro někoho druhého, check with yourself. Zeptej se sám sebe. Is it something you would want to hear someone say to you? Je to něco, co ty bys chtěl, aby ti druhý lidi řekli? That's a good way to test it before you give it. To je dobrý způsob, jak to vlastně tak trošku otestovat předtím, než to někomu řeknete. I want to give you one more quick testimony. Ráda bych s vámi sdílela ještě jedno malé svědectví. But this one I'm going to break down how I got the word. Ale tentokrát vám řeknu, jak jsem to slovo přijala. I work with cosmetics, like I said. Takže jak víte, tak pracuji v kosmetickém salonu. And a lady came onto my floor. A přišla ke mně jedna žena. And was looking for a lipstick. A chtěla si koupit nějakou rtěnku. I could tell she seemed a little bit agitated. Upset. Mohla jsem rozeznat to, že se cítila trošku nebo že byla taková naštvaná. And we started to talk about what she was wanting to buy. A začali jsme mluvit o tom, co by si tak asi co by chtěla, co by si mohla koupit. And she told me she was going through a hard time. A sdílela se mnou, že právě teď prožívá těžký čas v životě. And I noticed she had a rash around her mouth. Myslím, že jsem koukla se na ní a zjistila jsem, že má jakýsi opar okolo pusy.
And she had just come back from a holiday. A ona se vrátila právě se vrátila ze své dovolené. And I heard Holy Spirit say. A jsem slyšela, jak mi Duch svatý říká. The rash is from stress. Že ten opar je ze stresu. Because I saw it. Saw the rash. When I saw it. Protože jsem vlastně viděla ten opar, který měla. And I heard Holy Spirit say it was stress. A právě proto, že jsem i slyšela, že Duch svatý říká, že to je stres. I felt Holy Spirit wanted to encourage her. Já jsem cítila, jaký Duch svatý chce povzbudit tu ženu. What came next was a word of knowledge. Co přišlo potom, bylo slovo poznání. I knew something. Já jsem věděla. Here. Něco jsem věděla, cítila jsem to tady. I felt sad. Já jsem cítila smutek. Děkuju. And I felt betrayal. A cítila jsem betrayal. Má tady někdo to slovo? Jo. Když jste věrní, tak opak toho je nevěra. Děkuju. And because I felt completely fine before she came to speak to me. A protože jsem vlastně viděla ten rozdíl, když ona ke mně přišla, tak předtím než přišla, jsem se cítila úplně v pohodě. I knew Holy Spirit was using my senses. Já jsem věděla, že Duch svatý používá moje pocity. To show me how she was feeling. Aby mi ukázal, jak ona se cítí. So she was stressed. Takže ona byla vystresovaná. She was sad. A byla smutná. She had a rash. Měla opar kolem pusy. And we know as women that's not good. A my víme, že to je žena, která není v pohodě. And she was looking for something. A ona se hledala něco na svou pusu. To make her feel better. Aby se mohla cítit lépe. I couldn't tell her what that it was Jesus saying this. Já jsem jí nemohla říct, že to je to, co mi říká Ježíš. Because I'm at work. Protože jsem v práci. And I have to be a little sensitive because of my company. A já musím být velice opatrná, protože pracuji pro svou pracuji pro určitou společnost. When God shows you the word of knowledge, když ti Pán Bůh ukáže slovo poznání nebo dá slovo poznání, it's information for you. Je to informace pro tebe. Not information to tell them. Ne informace pro toho člověka, o kterém ta informace je. You look sad, betrayed and stressed. Nemáš mu říct tomu člověku, a ty vypadáš smutně, podvedeně a vystresovaně. You're going to give them the opposite. Vy jim, nebo ty jim máš dát to opačné. Heaven's going to come down. Prostě říct, že nebe prostě přijde do jejího života. Through words to edify and comfort her. Prostě vzít to nebe a dát ho do jejího života skrze prostě slova a skrze pozbuzení. So this is what I said to her that I felt with those keys of information. Takže co jsi mi řekla na základě těchto informací, které jsem získala od Boha, bylo? I think maybe what's going on with your body right now. Jsi mi řekla, možná to, co se děje teď s tvým tělem, je? Has caused your little rash. Je to, co ti způsobilo tento opar. But that's going to go away soon. Ale to si myslím, že brzo pomine, že to odejde. Because you're a strong woman. Protože ty jsi silná žena. And even though you felt a bit sad and stressed lately. A protože jsi možná se cítila trochu smutně a vystresovaně poslední dobou. You're handling it really well. A zvládáš to, i přesto to zvládáš velice dobře. And I think we should get you a lipstick. A já si myslím, že bychom ti měli vybrat takovou rtěnku, that says I'm a bold woman. Která prostě všem dá najevo, já jsem prostě odvážná žena. And I can get through this. A to já můžu zařídit. That I am beautiful. Že prostě se budeš cítit krásně. What do you think? Co si o tom myslíš? She started to cry. A ona začala plakat. She said, it's like you know my heart. A řekla mi to, jako kdyby ty si znala mé srdce. How did you know that? Jak si to mohla vědět? I just said, I feel God's heart for you.
A já jsem jí jenom řekla, cítím Boží srdce, jak pro tebe bije. And then we chose lipstick. A potom jsme si vybrali rtěnku. So, prophetic evangelism. Takže vlastně prorocká evangelizace. Is really important to Jesus. Je velice důležitá pro Ježíše. Because she may not go to a church this week. Protože ona třeba ten týden, co se to stalo, nešla do církve. Or this year. Ani možná tento rok. But you are the church. Ale ty jsi ta církev. And you're everywhere. A ty jsi církev tam, kde jsi. With the world he loves. S tím světem, který on miluje. And like Ali said, you can ask for the gift because it's for everybody. A jak Ali už řekla, ty můžeš požádat o tento dar, protože tento dar je pro každého z nás. And I believe some of you are going to get the gift for the first time. A věřím tomu, že někteří z vás získají tento dar poprvé. And some of you God's going to set you on fire. A některé z vás Pán Bůh prostě zapálí znova ten oheň ve vašem srdci. And your prophetic gift? A tvůj prorocký dar? Is going to explode. Bude explodovat. So I'd like you to open your hearts. Tak já bych vás poprosila, abyste otevřeli své srdce. And open your hands if you feel comfortable. A jestli se cítíte komfortně, tak i své ruce. And I'd like to pray for you now. A já bych se za vás chtěla modlit. Yeah. Holy Spirit. Duchu svatý. You love your sons and daughters. Ty miluješ své dcery a syny. And it said in the last days. A je řečeno, že v posledních dnech. That all your sons and daughters would prophesy. Že všechny tvé synové a dcery budou prorokovat. That they would dream dreams. Že se jim budou zdát sny. And have visions. A budou mít vize. Father, I ask. Otče, já tě žádám. That the spirit of prophecy. Aby duch proroctví. And evangelism. A evangelizace. With power. Se silou. Would come upon my brothers and sisters. Sestoupil na mé sestry a bratry. Father, ignite them. A zapal je, Otče. With your heart. Svým vlastním srdcem. Give them boldness. Dej jim odvahu. Help them to hear you. A pomož jim, aby slyšeli tvůj hlas. Help them to know you. Pomož jim tě poznat víc. And as they personally encounter you. A jak tě osobně s tebou mají osobní setkání. Father, give them opportunities. Dej jim ty možnosti. Every single day. Každý jednotlivý den. To love the world. Aby milovali svět. With words. S tvým slovem. Of encouragement and love and building up. Slovem pozbuzení a slovem budování a slovem lásky. Jesus, do it. Ježíši, prosím. Set them on fire. Zapali srdce. Amen. Amen.